Dobrý den, dneska na Vlčnovském webu a na kanále YouTube. Podíváme se na partie Libor Ficenc, Vlastimil Oharek, Libor Ficenc. Tahle partie bílý Vlastimil Oharek. Je to z přeboru oddílu Vlčnov, kde se hraje uzavřeným způsobem každý s každým dvoukolově černé bílé. A na partii se podíváme trošku jinak a podíváme se jenom na zásadní tahy, které ovlivnily pozici, to znamená na hrubou chybu, která zavinila, že v této pozici černý prohrál, a v druhé partii se podíváme, proč ten černý taky prohrál. V této partii je černý Libor Ficenc a udělá teďka hrubou chybu a vysvětlíme si, dáme tomu nejvíc času, proč je to hrubá chyba. Aby jsme si to zapamatovali, zbytek partie odjedeme velice rychle a v druhé partii uděláme to stejný, kdy černý bude Vlastimil Oharek, udělá taky takovou strašnou nepřesnost, díky tomu se dostane do špatné pozice a dál už ta partie pro nás nebude zajímavá. Takže je to možná neuvěřitelné, ale to je 6. 7. tah a tady se rozhoduje o černém. Aniž to černý ví, nebo si myslí, že to ví, tak zahraje hrubou chybu CD4. Proč je to hrubá chyba? Možná vám nechám trošku času a si to sami zodpovíte a pak vám se to pokusím vysvětlit. Tak, kdo ještě to nemá, tak si může video stopnout a kdo už to má, tak ho nebudu zdržovat a nebudu to zbytečně protahovat. Takže, začnu to z pohledu černýho. Bílý má 3 pěšce vedle sebe, má pěšce E4, D4, C4. Mezi pěšcem C5 a D4 je napětí. První pravidlo říká, že kdo poruší napětí jako první, může se dostat do problému. Druhé pravidlo, které tady je nejdůležitější, je, že jsme stále v zahájení a nejdůležitějšími pravidly zahájení jsou rychlý vývin, rošáda, spojit věžky. Takže CD4 nepomáhá vývinu, nepomáhá rošádě, nespojuje věžky, takže porušuje všechny tři pravidla zahájení. Dále okamžitě porušuje nějaké napětí v centru a ještě dále pomáhá tomu bílému zlepšit si koně, který stojí dobře na F3, ale mnohem líp na D4. Co dál se stane? V této pozici ten bílý má víc prostoru, ale je tam ještě boj o centrum. Má víc prostoru, protože má pole F5, E5, D5, C5, B5 a ten bílý, ten černý malinko bojuje o pole B4 a D4. Když to vezmu, tak už nemám žádného pěšce, který by bojoval o nějaké polička na území toho bílého. Jestliže já nemám nějakého tady v centru pěšce a nebojuju o žádné polička na pozici bílého za polovinou bílého, taková hranice, taková čára, takové moje území, když jsem černý, je od 8. řady do 5. řady, to je černýho území, a bílého území od 1. po 4. řadu, takže teďka vidíme, že ten černý nenapadá pěšci, snad ani figurkama dáma kůň, nenapadá žádné území na žádné polička na území bílého. Zatímco bílý napadá poličko B5, který je na území černého, D5 dvakrát a F5. Takže těma pěšci už bere 3 polička černému a jakože už ho malinko opličuje. Černý se dostává do malých problémů. Není to špatný. Kůň D5. Samozřejmě, když to vemu z pohledu bílého, ten bílý si spraví jezdce. Děkuju, že jsi mě černý pomohl spravit jezdce. Zůstaly mi tady 2 pěšci a nic mě neohrožuje v centrum a v mých pohodlných plánech. Černý nemá protihru, nic nemusím přepočítávat, kontrolovat, nic mě nemůže vzít a spravil jsem si jezdce. Černý zahraje po druhé stejnou figurkou, dá kůň D5. Přitom
Abych byl úplně přísný, tak opět dvakrát tahat stejnou figurku v zahájení nejde. Proč nejde? Ztrácíme čas. Jestliže jsme černí, začínáme partii s tempem méně a nemůžeme dát další tempo tomu bílému. Potom to ten bílý má strašně jednoduché. A tady je význam, tady je důkaz toho, co jsem říkal. Bílý má převahu v centru, má tam dva pěšce, dokonce má už jednoho pěšce na D5, má ve hře tři lehké figury, kůň C3, střelec D3, střelec D2. Černý po střelec G7 dokonce má jenom dámu a střelce ve hře a po dáma C2 má ten bílý okamžitě dokončené zahájení. Má spojené věžky, má ve hře figurky, má dokonce prostor v centru a je první připravený hrát aktivní šachy. Už teďka má právo hrát pěšci, už teďka má právo vylepšovat svoji pozici. Když se podívám, je tady třeba C sloupec, můžu spojit věžky na C sloupci, můžu vniknout na C7, můžu napadnout dámu třeba, dádu na horší políčko, ten se mi strašně líbí a mám to strašně jednoduché. Ten černý prostě stojí strašně špatně. Dáma na B6, nevím, co hraje po C3, střelec G7, OK, není špatná figurka, ale střelec C8, kuň B8, věž A8, věž H8. No tady, kdybych porovnal, kdo stojí líp, tak se podívám na figurky. Černýho král je v centru, bílýho král je schovaný, dejme tomu plus jednoho pěšce. Věžka na F hraje líp než na H, o jeden pěšec, věžka na A hraje líp než na A, o jednoho pěšce, to jsou tři pěšci v aktivitě. Střelec na C8 nemá žádné políčko, ten nemá cenu tří pěšců, ten má cenu jednoho pěšce. Kůň B8 nemá cenu tří pěšců, ale jednoho pěšce. Jenom tady, když napočítám pěšce, tak v aktivitě figur má ten bílý pět pěšců navíc. V aktivitě figur. Jenom díky tomu, že prostě hrubě porušil hru zahájení. Dál si tu partii můžeme přehrát jednoduše. Není úplně zásadní, jestli ta hra byla přesná nebo nebyla přesná. Prostě má ten bílý má dvojice střelců, stále má C sloupec a pak v nějakém postavení dá mat. Černý si zasloužil prohrát tuhletu partii, protože udělal hrubé chyby v zahájení. Moje rada pro všechny, kdo se dívají na tohleto video, je věnujme hodně času v zahájení. Protože jak si to postavení postavíme, tak potom budeme hrát celou partii. A když si to postavíme zdravě, tak budeme mít zdravou partii a nemusíme se takto trápit v takto špatném postavení, jenom díky tomu, že zahrajou takové hříšné tahy. Toto je prostě špatný tah. A vemu to z pohledu bílýho. Ten bílý má C sloupec, má všechno vyvinuté, neříkám, že to zahraje nejlíp, ale prostě bezpečně si dojde pro vítězství a je úplně jedno, jestli na konci to měl nebo neměl vyhraný, nejsme nikdo velmistři, ale prostě dva střelci se zahájení, ten černý se zavraždil. Ale, jak jsem říkal, bylo to dvoukolo a to samé udělal Vlastimil Oharek, kdy byl teďka černýma, a jenom si všimněte, kde se stala hrubá chyba. Jde mi nějaké zahájení a teď přichází manévr, na který vás upozornit. Zkusme spolu spočítat, kolikrát táhne kůň z B8. To je poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrté. Kůň z B8 hrál 4x, aby se dostal na B6. Černý má o tempo míň a hraje 4x, aby si postavil jezdce na B6, kde je absolutně mimo hru. Mezitím ten bílý si postavil 4 pěšce vedle sebe. C4, E4, F4, G4 a prostě teďka jde vidět, že černý investoval 4 tahy do jezdce na B6, a bílý bezpečně, bez jakýchkoliv problémů, dostal 4 pěšce vedle sebe,
má jakž takž postavené figurky. I tady jde vidět převaha prostoru, protože ten bílý napadá pěšce poličko B5, D5, E5, F5, G5, H5. Ten bílý prostě bere celou pátou řadu tomu černému. Ten černý ztratil celou pátou vlastní řadu. To je jako kdyby Českou republiku napadli Němci a my jsme jim darovali všecko až k Táboru nebo k Hradci Králové. Prostě jsme pustili spoustu území a pak se jenom divíme, že nemáme kde manévrovat, nemáme prostor a už jenom ustupujeme. Ta partie potom dopadla po nějakých divokých výměnách. Ještě tady je pěkný okamžik v této pozici, kde to vypadá plus minus vyrovnáně. Tuhletu pozici vyhraje ten, kdo si postaví lépe figurky. Bude-li jezdec lepší než střelec, černý může vyhrát. Bude-li střelec jasně lepší než kůň, bílý může vyhrát. Proto zásadní tah je tady kůň D7 a nepustit toho střelce do hry. Mít pod kontrolou E5 i C5 a potom bych řekl, že není to úplně jasné, kdo to vyhraje. Po věž F8 prostě ten černý se dostává okamžitě podle mě do prohrané pozice po E5. To je fantastický tah, za co musím toho bílého pochválit. Věž D8 a je to o figuru víc a není to prostě žádný problém vyhrát. Takže v této partii ten černý udělal dvě hrubé chyby. Ta největší byla tady věž v 8, kdy prostě je důležité nepustit, dokázat, že tento kůň bude lepším koněm než tento střelec, což je strašně důležité. A věžka v 8, když vypadá, že to je aktivní tah, že na sloupci se dostává do problémů, možná ještě, ne, po ještě král v 1 už je to špatný. Tak. To byla první chyba a ta druhá chyba opravdu v tom zahání. Jestliže se rozhodnete dát 4 tahy do hry jedné figury, jeden tah, druhý tah, třetí tah, čtvrtý tah a ještě si ho postavíte špatně, tak pak se nemůžeme divit, že ten černý stojí špatně. Ten bílý najednou a může být jasně lepší hráč, jasně horší hráč, stejný hráč. I kdyby se hrali s kýmkoliv a dáte mu 4 tempa, tak ten hráč té šance dneska dokáže využít a dokáže si postavit dobré postavení. Tohle to je prostě špatně. To byly takové dva zásadní okamžiky té druhé partie. V té první partie bylo zásadní, že ten černý se vzdal centrum. Ani jsem se dneska nedíval na ostatní tahy, díval jsem se na špatné tahy, které hodně ovlivnily celou partii. Představte si, že máte partii 50 tahů a zahrajete 48 tahů dobře a 2 tahy uděláte špatně. Na ty 2 špatné tahy dokážete tu partii prohrát. Dávejme si víc času na to, jestli si stavíme figurky dobře. Známe přeci plány zahájení, kde to je rychlý vývin figur, rošáda, spojení věžek. Samozřejmě jako rychlý vývin figur není táhnout jednou figurou 4x. To je zásadní. Aby jsme se posunuli dál v chápaní šachové hry, musíme hrát dobré tahy co nejdál. Dobrý a slabý hráč, mezi nimi je veliký rozdíl v tom, že ten dobrý hráč dokáže třeba odtahat 20 dobrých tahů. Neříkám nejlepších tahů, to je velmi strašné, ale 20 normálních dobrých tahů. Ten slabší hráč otáhá 6. Z 20 tahů třeba ten dobrý hráč udělá 1-2 špatné. Ten slabší hráč z 20 tahů udělá 6 tahů špatných. Do 20 tahů se prostě ukáže, kdo je lepším hráčem, kdo je slabším hráčem. Stane se, že se nám nepodaří nějaká partie, to je jasné. Ale jsou tady ty rozbory od toho, aby jsme se na nich ukázali, že tak to ne. A když nám to napadne v další partii, tak si můžeme vzpomenout na tohleto video a říct si, ne, tahat 4x stejnou figurou je prostě špatně.
a stačí na to, abych to vyvrátil, hrát normálně, krásné tahy, přirozené tahy a ta chyba se sama musí projevit za pár tahů. Byly to pěkné partie, které ukázaly okamžiky, které rozhodovaly o tomto minisouboji, možná rozhodovaly o tom, kdo vyhraje přebor o díru. Doufám, že jsme se na to podívali, že jsme se trošku poučili a že budeme hrát zase šachy o trošku líp příště. Byly to pěkné partie a kdokoliv mě pošle vlastní partii, můžu se na ní podívat z nějakého pohledu na špatné tahy, špatné plány, špatné pěšce. Prostě můžu něco vybrat, co je pro tu partii jasné. Nebudu se babrat v celé partii, abych dělal tak za tahem. Prostě ukážu to nejzásadnější z té partie a tady jsem se snažil ukázat na ty dvě zásadní chyby, které tam byly a už bych se opakoval to říkat znova. Tak jo, mějte se pěkně a já věřím, že i tohleto video vám dá nějaké informace, jak to hrát lépe. Tak jo, tak se mějte pěkně a už fakt čau čau.